Ahoj všem, v tadyto videu se podíváme na obrazovou kvalitu objektivu Sony G16 mm s clonou 1,8. Berte to trošku jako doplňkový video k tomu předchozímu, kde jsme se bavili hlavně o nějakých základních specifikacích a k čemu je ten objektiv určený. Tady bych to do budoucna chtěl takhle oddělovat a kouknout se úplně bokem na kvalitu obrazu. Projdeme si v Lightroomu nějaký fotky, které jsem s tím nafotil, zvětšíme si je, můžeme si je různě i porovnávat a jsem přesvědčený, že nám to řekne víc, než když jenom řeknu, že ten objektiv má hezký barvy a je ostrej. Já jsem měl ten objektiv půjčený zhruba na týden a zrovna se to docela povedlo, protože jsem odjížděl do jižních Čech a bylo opravdu hezký počasí na to, v jaký části roku se zrovna nacházíme. Normálně bych sebou měl plný batoh fototechniky a nevěděl bych čím dřív fotit, tak tentokrát jsem to hodně osekal a měl jsem minimum objektivů a primárně jsem fotil tou 16, tak 95% fotek. Mám to rád z určitých důvodů, protože kdybych fotil těma sklama, kterýma fotím normálně, tak ty fotky budou podobné jako vždycky, ale tím, že jsem měl tu 16 a úplně jsem se nutil do té 16, tak mě hodněkrát překvapilo, co všechno se s ní dalo vymyslet a jak ty fotky z ní vypadají. Co se používání týče, tam nás nic moc nepřekvapí, je to standardně kvalitní Sony objektiv, jak jsme normálně zvyklí. A tím, že je takhle smrňavý a lehoučkej, tak jsem ho za celý den na krku skoro necítil, takže v tomto hodnotím velice pozitivně. Když se podíváme na kvalitu obrazu, která leze z tady toho objektivu, tak jsem tady udělal takový výběr pár fotek, který bych vám chtěl ukázat. A probereme si to od začátku. Těch 16 mm za mě je naprosto ideální, když budete prostě chodit po městě a budete fotit podobné záběry, abyste měli tu kompozici rovně, vejde se vám tam dost nebe i dost té země a ty baráky jsou naprosto rovný. Tady jsem zkoušel něco na clonu 5.6, je to všechno ostrý jak blázen od rohu k rohu prakticky a není tady nic, co bych tomu mohl vytknout. Takže 5.6 bych řekl, že už je naprosto perfektní. Když půjdeme třeba zde, tak tady to je na F4 a tady prostě ostřel jsem někam na tady ten dům a nekonečno vůbec neřeším, jedna strana úplně perfektně ostrá, když se koukneme až do rohu, tak tam je to super a když se podíváme na druhou stranu, tak ty hrany a rohy jsou taky naprosto skvělý. Takže v takovéhle situaci ta F4 může stačit, ale samozřejmě já mám rád, když můžu fotit na clonu 1.8, když máme 1.8 sklo. Ta 1.8 zblízka vám dokáže udělat takovýhle odpich, takže naprosto perfektně zaostřeno, naprosto ostrá kresba tam, kam jsem ostřil a pak se nám to takhle malinko rozplývá dál. Říkám, ten bokeh je nervóznější, je to širokáč, má to velkou hloubku ostrosti, takže s tím nic neuděláme, nebudeme mít určitě výstup jako z nějaký 85 1.4, ale v tomhle směru jsem poměrně spokojený. Když potom se podíváme dál, jak jsem to využíval, tak na tu 1.4 já strašně rád fotím takovýhle noční záběry z ruky, abych nemusel sebou nosit stativ. Tady jsem fotil na 8, 1.8 clona, plná díra a ISO mi to hodilo 400, což prostě s tou A1 je naprosto úplně jedno, jestli budete fotit na 400 nebo na 100. Ostrost je naprosto výborná a vlastně až úplně tady do růžku vidíte, že i to okno je naprosto ostrý, nějak nám neutíká, takže i ta koma je perfektně korigovaná a na druhé straně tady vidíte prokreslenou každou větvičku toho stromu. I když se třeba mohl hýbat v nějakém větru, tak naštěstí asi bylo bez větří a na tu 1.8 se to takhle krásně potkalo. Takže podobné fotky fotím strašně rád a podíváme se třeba tady kousek dál, tady to bude zase 1.8, ostřel jsem někam semhle, všechno v pořádku. Někdy se stane, že ta hloubka ostrosti už je poměrně malá na tu 1.8, když ostříme někam dál a ten kraj třeba, který ke mně byl poměrně blízko, tak je mimo rovinu ostrosti. Na druhé straně to ode mě bylo dál a tam už to zaostření je velice dobře. Když tady máme další ukázku třeba, tak tady to je stejný příklad. Ostřel jsem někam semhle, tady to je všude zaostřený, lidi jsou třeba trošku rozhýbaný, protože ta 8 nestačí na to, abych je zmrazil, ale tady, když se podívám po té hraně, tak ta ostrost je slušná a na té druhé straně úplně bez problému. Na 1.8 se dobře fotějí třeba tady s 15 vteřiny i takovýhle momentky na ulici. Někdo se tam třeba pohne, tak se malinko rozostří pohybovou neostrostí, ale lidi, kteří stáli a nehýbali se, tak jsou naprosto perfektně ostrý. Tady dokonce bylo ISO 100, protože bylo do světla, ale na tu 15 a 1.8 slonu. Malinký odpich tam je, ale nic extrémního, protože to je prostě takhle široký širokáč. Když se podíváme potom, když ten objektiv se třeba zacloní, tak u toho zacloněného objektivu tam vůbec není o čem, tady prostě na clonu 8 je to jak vyřezaný ze dřeva, prostě úplně perfektní ostrost
od rohu k rohu, můžeme se podívat do všech růžků, ta osmička je prostě nekompromisní. Když pak podíváme se fotit trošičku rovnějc, tak to je to samé. Tam prostě každá větvička je perfektně vidět, každý detail se tam dostane a tam vůbec není o čem. Když tady jsme u těch větviček, tak mám tady pár ukázek na chromatické aberace. Tady máme i slunce v záběru a ostřel jsem někam právě na tady ty větve zepředu a tady prostě nevidím ani žádný náznak chromatické aberace, takže já jsem s tím úplně v pohodě. Je tady takový mírný odlesk u toho sluníčka, úplně minimalistický a zase malinkatý bokeh se nám tam ukáže, ale je trošku nervóznější, ale ta prostorovost toho trošičku takhle sleze. Já tady mám nějaký další ukázku právě takhle proti nebi a to, když se podíváte, tak zase není tady jediný náznak chromatické aberace. Samozřejmě je to dáno tím, že používáme ten profil, který se do toho JPEGu aplikuje přímo ve foťáku a v Lightroomu bude za nějakou dobu, ale jsou tady možná, nevím, kdybych to přiblížil ještě blíž, tak nějaká úplně drobná chromatická aberace by tam byla, ale tohle to je pro mě kategorie, nezajímá mě to, je to v pořádku. Když tady se podíváme ještě kousek dál, tak třeba tady zase slunce v záběru, tady jsou dobře vidět i odlesky, takže když je slunce v záběru, tak tady se žádný odlesk neobjevil a chromatický aberace zase žádný nevidím. Ani tady v pozadí, ani tady v popředí. Možná ještě tady byla jedna fotka, kde jsem takhle fotil vzhůru a já ji hned najdu. Kde ji máme skovanou? Tady. A tady to by byla prostě úplně nejlepší testovací fotka na chromatický aberace, když fotíme takhle proti nebi a máme tady nějaký velký kontrast a zase nic tady vůbec nevidím, kromě tady těch dvou ztracených brýlí, kterých spadly někomu asi z věže, tak naprosto čistá fotka, co se chromatických aberací týče. Pak tady máme takovýhle fotky do protisvětla, tady opět by to mohlo být plný aberací a prostě není s tím profilem a máme tady vidět tu hvězdičku, která se vytvoří z těch 11 lamel clony. Je to prostě 22cípá ostrá hvězda z toho vylejzajícího slunce mezi těma pilířema a máme tady takovouhle drobnou fléru. Ty fléry někdy jsou trošku i horší, tady to bylo asi nejhorší, co jsem takhle zaznamenal, takže udělá se tam při zacloněném objektivu na f10, se nám tam udělá takováhle barevná fléra, dá se tomu různě předcházet, není to pořád a tady znova jsem jenom vytáhl takhle fotku s flérou, někdy se tam něco podobného ukáže, ale když ten objektiv je odsloněný, což tady mám nějaký ukázky třeba tady, tak ta fléra je možná méně nápadná, ale zase tam jsou takový ty větší kroužky, takže tady to u širokáčů je naprosto normální, zatím jsem asi neviděl širokáč, který by nedělal nějaký odlesky, ale tady to je prostě zase v kategorii, není to tak důležité, je to naprosto v pořádku. Tady na té fotce máme velice silný zdroj světla v úplný tmě a když se koukneme blízko, tak tady je takovýhle mírný odlesk a možná se nám tady ještě udělali takovýhle mini odlesky tady v boku. Ale kdybych si vzal nějaký starší objektiv, kolik by tady bylo odlesků po celé fotce a byla by prakticky nepoužitelná, tak v tomhle případě zase myslím, že velice, velice dobrý výkon. Tady máme takhle jednu fotku zblízka, kde je vidět bokeh. Zase říkám, ten bokeh není krásný a u širokáče ani krásný bokeh nevyhledávám. A ostřím na těch 15 cm od snímače, protože jsem používal autofokus. A tady taky samozřejmě záleží, kam přesně ostříte, jak se pohybujete s tím foťákem a minimální pohyb dokáže změnit tu hloubku, kam ostříme. A tady se to všechno nějak trefilo. Hrozně bych tady chtěl ukázat, jak brutálně ostrý to je na plnou díru na tu nejkratší zaostřovací vzdálenost. Na internetu někdo psal, že prostě na blízko to je měkký, ale nevím čím a co ten člověk fotil, protože tady to mi jako měkký rozhodně nepřijde. A říkám, bokeh je takový, jaký je, ale je to naprosto v pořádku. Když jsem potom fotil nějaký třeba detaily zblízka, to už nebylo na minimální zaostřovací vzdálenost, tak takovýhle detaily se s tím samozřejmě dají dělat. Malinko to víc stáhne do děje, jestli tam nějaký je, ale samozřejmě tam, kam jsem ustřelil, to je naprosto žiletkově ostrý a pak se nám to trošku rozjíždí. Tady jsou malinko vidět kroužky v bokehu, oni jsou takový hrubší, takže nějaký onion rings tam určitě jsou, není to jako portrétní GMK. A pak ty kroužky mají takový zvláštní tvary, když půjdeme ke stranám. Jo, vidíte, že tady je vlastně kroužek, který je takovejhle, vypadá to jako půlkruh skoro, a na prostředku jsou kulatější a pak samozřejmě čím víc sloníme, tak tím víc ty kroužky jako jsou kulatější celkově, ale už se tam objevují trošku hrany clony. Takže na to je dobrý myslet a není to prostě nějaký bokehový perfektní objektiv. Tady zase fotka na plnou díru, tam, kam jsem ostřel, to je úplně brutálně zaostřený, krásně ostrý a tady prostě kolem to malinko rozmázne, malinko to udělá nějaký odpich z prostoru. Když fotíme takhle zase ostrost výborná,
nějaký protisvětla ledky, tak to tam nějak nevadilo a dokážeme udělat takovýhle široký záběr s nějakým mírným odpichem. Já jsem s tím objektivem často fotil podobné záběry, kde prostě máme nějaký výhled, máme to krásně vybalancovaný, že tam je spousta nebe, je tam dost i země, ale dokážu prostě udržet tu rovinu, aby byly domy rovný a nikam se neklátily. Většinou jsem fotil na tu F8, protože tam je ta kresba prostě výborná od rohu k rohu a podobný typ záběru, na to je ta 16 skvělá. Ona i 14 je na to výborná, ale rozhodně nějaký desítky, devítky, tam už to hodně deformuje ten prostor, že to, co je od nás dál, je úplně miniaturní a ty strany jsou strašně široký. Takže na takovýhle typ záběrů jsem naprosto spokojený. Pak jsem samozřejmě fotil různý průhledy, tady to je třeba na clonu 1.8, tady je trošku vidět, jak ty barvy toho JPEGu prostě nedávají takovýhle kontrasty a na ty úpravy to taky nereaguje úplně dobře, takže z RAWu tady prostě vytáhnu krásný živý barvy, až to bude všechno podporovaný, ale na 1.8 naprosto boží ostrost, krásně mi to rozmaže to popředí a udělá to trošku jinou fotku než nějakým 2.8 zoomem. Tady když fotím třeba na tu 1.8, tady to myslím ani není upravený, tak je tady takovýhle rozostření popředí, ale samozřejmě v tom pozadí tam je všechno ostrý na všechny strany a tady ani není korigovaná vinitace, takže vidíte, že malinko se stmavnou ty strany, ale není to žádná katastrofa. Ono ani u tady té první fotky, tam jsem vypnul korekci vinitace, není to na tu 1.8 žádná síla, na 2.8 už tu vinitaci skoro neuvidíte a na 4, 5, 6 tam je to úplně čistý. U podobných záběrů bych možná radši použil nějakou 50 nebo 85 a složil to z více záběrů, aby to bylo naprosto rovný, ale když si vemu, že tady to je 16 na jeden záběr, možná kdybych to malinko říznul na téhle straně, aby ten barák tolik neulítal do strany, tak bych byl poměrně spokojený. A samozřejmě ostrost naprosto výborná a jsme tady na nějaký cloně 5,6, takže to je naprosto využitelný. Pak jsem si fotil spoustu podobných záběrů, různých detailů, tady jak se turisti fotí v Krumlově. Tam, kam jsem ostřel, tady to je na 1.8, tak je to ostrý jak břitva a samozřejmě to pozadí je výrazně dál, takže se tak mírně rozostří, ale není to rozostření tak silný, protože prostě je to širokáč. Takže jo, tady je hezky vidět, jak se krásně drží ta ostrost na té hraně té zdi a to, co je v pozadí, tak je prostě mírně rozostřený. Tady jsme zkoušeli nějaký fotky ještě třeba na Lipně. Máme tady krásnou ostrost na clonu 5,6. Paní si tady šli s kratkou z nákupu a uvidíme, jak se jim tam chodí teď, ale v každém případě 5,6 úplně boží. Na portréty to úplně není, tam samozřejmě 16 úplně strašně deformuje. Kdybychom to tak chtěli a udělali nějakou takovouhle deformační fotku, tak proč ne? Ale určitě bych to na portréty nebral. Samozřejmě fotí to i hodně blízko a ten detail na tu plnou díru je skvělej, ale portrétní sklo to rozhodně není. Tady jsem fotil něco dalšího na plnou díru, takhle zblízka, 1.8 clona, tak vidíte, jak je úplně perfektně vykreslená celá ta cedule, celý ten řetěz a zatím se to tak mírně rozmaže, ale není to žádná extrémní jemnost a extrémní odpich. Tady pak mám další fotku na plnou díru, ostřel jsem někam tady na tu klembu a je to ostrý, vlastně tady už je to moc blízko ke mně, takže už se to rozjíždí a tady dál už to zase ujíždí do nějakého bokehu, který je extrémně nervózní a není to nic překrásného, ale kdybychom jako nutně chtěli fotit na tu plnou díru, není tady ani korigovaná vinitace, takže vidíte, jak to dokáže na plnou díru vinitovat, tak takhle nějak to bude vypadat. Ostrost tam, kam ostřím, prostě skvělá, celá ta linka je perfektní, není tam vlastně žádný zakřivení roviny ostrosti, takže dá se ostřit na prostředek a počítat s tím, že to, co je stejně daleko jako ten prostředek, bude ostrý a nebude to nějak utíkat. Barvy jsou velice živý a velice neutrální. Já myslím, že během takovýhleho dne hezkýho, kde svítí sluníčko a je tam silný kontrast, tak neuvidíte prakticky ani rozdíl s nějakýma GMkama, ale jakmile se dostaneme do nějakých situací, kde to světlo není úplně optimální, třeba jako tady, tak já jsem si jistý, že v tomhle případě by v těch stínech ty GMka udělali kontrast lepší a barvy taky. Takže u GMek je rozhodně dobrý si připlatit, když chceme takovýhle vlastnosti, ale v dobrých podmínkách prostě ty Gčka jsou naprosto bezproblémový a udělají vám naprosto perfektní fotky a jak říkám, skoro nepoznáte rozdíl od GMek. Tady jsem dělal i nějaké fotky na Lipně na blízko, tady jsem si přičlenil až na F11 a když se koukneme na ty detaily, které tady jsou zblízka, tam je všechno prostě krásně vidět a pořád, jak jsme blízko, tak už nám ta ostrost ulítává poměrně rychle, takže i tohle se dá dělat. Já jsem si tady samozřejmě clonil hlavně kvůli té hvězdíčce, aby trošičku více se ukázala a ta ostrost na té ledové kře, nebo co to je, tak ta je tam naprosto výborná.
Tady to je focený už v Praze na clonu 1.8 a tady je hezky vidět, jak prostě na tu 1.8, když si vlezu k té zdi, tak tady to všechno někam až po ty první sedačky nebo po ty další sedačky je rozostření, protože to je mimo hloubku ostrosti. Tady někde už to začíná se objevovat ta ostrost až do nekonečna krásně a třeba tady to, co je ode mě dál, tak tam už ta ostrost je velice dobrá, už od plný díry takhle a jde to až do nekonečna. Takže takhle se prostorově nějak dokáže fungovat ta 16 na plnou díru, když budu clonit, tak to samozřejmě eliminuje. Tady ostrost na 1.8, naprosto výborná až do těch krajů, takže to nemusím úplně řešit. Tady to samozřejmě ode mě všechno je dál, takže ta rovina ostrosti se tam potká i na tu 1.8. U té vedlejší fotky tam samozřejmě, i když je něco ode mě prostě 10 cm od objektivu, tak se to do té roviny v tady tom zaostření nemůže v žádném případě dostat. Tady jsem fotil na clonu 5.6 něco ještě a ta 5.6 zase naprosto nekompromisní, od rohu k rohu, naprosto vynikající výkon a v tady tom nemůžu nic vytýkat. Tady další záběr na clonu 8, výborné barvy, všechno ostrý jak žiletka a nevadí mi někdy u těch širokáčů malinko zvednout ten objektiv, aby mi ty linie trošku utekly, nemusí to být všechno rovný jak z učebnice, prostě takovýhle dynamičtější záběr někdy není úplně od věci. Dále je ten objektiv velice slušně skorigovaný na dýchání během přeostřování, takže třeba pro kameramany to může být dobrá vlastnost. To dýchání tam nějaký miniaturní je, ale když budete používat třeba kompenzaci dýchání funkci, tak vám to pak neořízne tolik tu fotku, jako u objektivů, který dýchají víc, takže v tomhle směru bych to taky hodnotil docela pozitivně. Já jsem viděl nějaký ohlasy, že ten objektiv není úplně perfektně ostrý, hlavně na plnou díru, ale pak člověk vidí, jak ty lidi ty objektivy testujou a oni většinou mají nějakou tabuli na zdi, kde testují většinu objektivů, aby je mohli porovnávat, což nevidím úplně ideální. A u takovýhle 16, která má takhle široký záběr, tak musíte jít úplně na půl metru na metr a co si budeme povídat, ten objektiv rozhodně nebyl designovaný, aby fotil na metr. Takže porovnávat to, že rohy jsou trošičku měkčí na metr, neberu úplně relevantní. Rozhodně ten objektiv je designovaný, aby fotil k nekonečnu spíš a ideálně používat ho v podmínkách, kde ho budete opravdu používat. Když někdo třeba i naklání ty horizonty diagonálně, aby vám ukázal kresbu v rozích, tak zase ten objektiv je dělaný, aby fotil na šířku nebo na výšku. Nejlepší je to vyzkoušet prostě, jak říkám, takhle při focení krajiny, při focení architektury a udějte si na to názor sami. My budeme zase dělat spousty akcí během jara a podzimu a i léta vlastně, kde si můžete ty objektivy vyzkoušet a naprosto doporučuji, aby vám ty objektivy prošly vlastníma rukama. Já jsem co se kvality výstupu naprosto nadšenej a nemám tady tomu objektivu úplně, co bych vytknul, ale počítejte s tím, že musíte využívat ten korekční profil, bez něj tam samozřejmě bude větší vynětace, může se objevit víc chromatický aberace a zkreslení bude velice ošklivé, řekněme v uvozovkách. Takže korekční profil, jak Lightroom, tak Capture One ho brzo podporovat budou, jako tomu vždycky bývá. A ve foťáku tam se ty JPEGy korigují už rovnou, takže vy fotíte to, jak to bude po té korekci vypadat a kliknutím v editoru se vám to do té formy dostane. Nevidím tam žádný úbytek v kvalitě obrazu, takže za mě naprosto v pořádku. Je to strategie, kterou Sony už aplikuje několik let za sebou u takovýchhle ultraširokáčů a vlastně i ostatní výrobci na trhu. Takže není to nic neobvyklého a vylezou vám z toho výsledky tak, jak vám je tady ukazuju. Tak jo, to bude prozatím vše, díky, že jste to dokoukali až sem a mějte se krásně. Ahoj.